Děkuji, pane předsedající, tak dodržujeme tradici, než se dostane na řadu řádně přihlášený poslanec, je to minimálně hodina, než uběhnou všechny faktické a přednostní práva. Já se budu snažit trošku to téma odpolitizovat. Nepatřím do žádného poslaneckého klubu, nepatřím do žádné politické strany nebo hnutí, takže si myslím, že můj pohled bude takový trošku nezávislý a budu to vidět trošku jinýma očima. Dělal jsem si během těch předchozích vystoupení poznámky. K vystoupení pana předsedy Faltýnka, nikde ho tu nevidím, pan předseda Faltýnek říkal, že teda tlumočí to, co by tady přednesl pan ministr Babiš. No, jestli tedy mělo tím vysvětlením toho, proč došlo k u těch korunových dluhopisů v případě pana ministra, mělo být to, že tady bude opět slyšet prostě jenom Kalousek a co dělali minulé vlády nebo minulí ministři, nebo co se tady dělo dříve, tak to já nepokládám za vysvětlení. To ať se na mě nezlobí ani pan předseda Faltýnek, ani pan nepřítomný ministr Babiš, pokud měl prezentovat to stejné. A vzhledem k tomu, že znám jeho vystoupení, tak se obávám, že asi nějak takto v tomto duchu by se to bohužel odehrávalo. Hnutí ANO vzniklo jako protestní hnutí. Říkalo, že do politiky jdou proto, aby tu politiku dělali jinak. Poctivě, spravedlivě, aby tady byl nový svěží vítr. A vysvětlení podivností okolo těchto korunových dluhopisů není to, co jsem říkal před chvilkou, že ten Kalousek před náma, ten dělal tady tohle a tohle a tohle. Ale je to totiž, kolegové, systémová chyba. To, jak máme nastavený náš politický systém, znamená, že nemůže vzniknout žádné hnutí nebo strana, která bude jiná. Ona časem velmi rychle spadne do toho stejného režimu, do těch stejných kolejí. A teď se to kolegům z ANO nebude líbit. Vy jste toho zářným příkladem. Vy jste se stali už tou standardní politickou stranou, která vlastní chyby omlouvá tím, že poukazuje na to, co dělali jiní, tak se nedivte, že my to děláme také. To je velmi smutná realita. Ale je to důsledek toho, jak je nastaven náš politický systém, že bez peněz, bez mnoha peněz, tedy nový politický systém, který uspěje a dostane se do sněmovny, vzniknout nemůže. Zaznělo tady několikrát prohlášení o podvodech i dnes od pana předsedy Kalouska, i dříve od jiných, už to tady říkal pan místopředseda sněmovny Bartošek. No tak konejte. Jestliže máte takové zásadní prohlášení, tak opravdu konejte, podejte trestní oznámení. Myslím si, že je na čase, aby se teda něco začalo konečně řešit. A nedělejme z toho pouze kauzu Babiš, nebo Lex Babiš 2, nebo jak to nazveme. Už to tu také zaznělo, já jsem se díval do důvodové zprávy u toho pozměňovacího návrhu, který včera nemohl být načten, a ty důvody teďka nebudu komentovat. Těch emitentů jsem se tam dočetl, že bylo 525. A mě nezajímá jenom pan Babiš, mě zajímají i ti ostatní emitenti a budu velmi zvědavý, pokud teda se dovíme od finanční správy, jako rozpočtový výbor, jehož jsem místopředsedou, jaké tam byly ty případy a kdy si to vlastníci kupovali sami. A předpokládám, že to asi nebude jen pan ministr Babiš, že se to bude týkat i jiných. Takže pojmeme to jako obecně velký problém a nedělejme z toho pouze kauzu Babiš, byť pana vicepremiéra se to podle mě určitě také týká, a já jsem o tom hovořil na rozpočtovém výboru, a to z toho důvodu, že ta věc má dvě roviny. Jednak rovinu zákonnou a jednak rovinu morální. Ta zákonná, to už tady zaznělo několikrát a velmi podrobně se o tom mluvilo na rozpočtovém výboru a musím přiznat, že
poměrně dobře, nebo tedy poměrně konkrétně o tom hovořil v úvodním slovu poslanec Kalousek, ale ta morální rovina, jestliže tady přijde nový politik a říká: já budu dělat všechno poctivě, daně se platit musí, nepodvádějte, nedělejte kličky, já vám na ty fígle přijdu a zarazím vám je, a pak tady vidím, že se snaží minimálně velmi chytře využít nedokonalostí v daňových zákonech, v legislativě, a vzhledem k tomu, co tady zaznělo, já mám opravdu pocit, že tady došlo k porušení zákona. Ostatně pan kolega z rozpočtového výboru, poslanec za hnutí ANO, pan profesor Rais, to na rozpočtovém výboru řekl sám jasně: vždyť to přece byla daňová optimalizace, je to normální, to se dělá. Jestliže to je odborník, který se touto tématikou zabývá, tak věřím tomu, že ví, co říká. Říká to sám poslanec hnutí ANO. Já to také tak vidím. Já to také tak vidím, že jestliže šlapeme po karuselech, což je velmi správné, a já s tím velmi souhlasím a velmi fandím v této záležitosti panu ministru Babišovi, aby těch karuselů Kobra odhalila co nejvíce, tak se obávám, že tady byl také takový kolotoč mezi subjekty, ve kterých vždycky figuroval pan Babiš. Taky takový možná malý karusel. Říkám možná. Nikoho neobvinuji. Nedávám žádné zásadní obvinění. Myslím si, že to, co požadoval rozpočtový výbor, jehož jsem členem, je požadováno správně, aby byla vysvětlena celá záležitost. Nic víc. Ale vysvětlení jsem se zatím tady nedočkal. Dočkal jsem se jen vzájemných urážek jednoho, druhého, přítomného, nepřítomného. To podle mě vůbec nikam nevede. Opět tady zaznělo dnes od pana předsedy Faltýnka a častokrát dříve od pana ministra Babiše o zaplacených daních. Kolik jeho firmy zaplatili daní a kolik v podstatě jak vydělává všechno. Já na to mám trošku jiný pohled. Já si myslím, že by se měly dát dohromady dvě čísla, které mají vazbu ke státnímu rozpočtu a k veřejným rozpočtům. A to jsou jednak zaplacené daně, čím více, tím lépe, a čerpané dotace, čím méně, tím lépe. A no pro celkové saldo státního rozpočtu to je nějaký ukazatel. Měli bychom být důslední, tak by se mělo vzít i v potaz, kolik bylo zaplaceno sociálního pojištění, zdravotního pojištění, které by jinak platil stát za nezaměstnané a tak dál a tak dál. Je to spíše v rovině teorie, ale pokud se používá zjednodušené prohlášení, kolik se zaplatilo daní, tak já si dovolím použít zjednodušený pohled na věc. Udělejme z toho součet, kolik jsem do rozpočtu zaplatil na daních a kolik jsem z něho získal dotací. A potom mi možná vyjde, že řada malých firem, živnostníků, jsou pro ten rozpočet větším přínosem než některé velké holdingy. Tak bych to také viděl, nebo dá se na to takto dívat. K tomu, co tady předvádí koalice, jsem se už vyjadřoval dříve. Já se vám, kolegové z koalice, divím, že po třech letech teprve tady nacházíte tyto zásadní rozpory a že takhle nyní se kritizujete navzájem. 3 roky vám to krásně fungovalo, blíží se volby, tak po sobě začínáte pálit. No, já k těm 2 zbylým koaličním stranám myslím, že byste si měli uvědomit, co všechno jste tady způsobili tím, že jste tuto vládu takto drželi a že se prohlasovali zákony, které se prohlasovat mohly. Kolegyně Pekarová už tady mluvila o přítomnosti poslanců a ministrů. No, velmi správně to řekla kolegyně Pekarová. Souhlasím. Pan ministr Babiš je poslanec. Jako poslanec a jako ministr má tuplovaný důvod být na zasedání sněmovny. A nemá si
době Sněmovny, zasedání Sněmovny, plánovat nějaké věci, nevím, jaké to jsou, snad možná i nějaká přednáška, nevím, jestli ministerská nebo soukromá, na nějaké soukromé akci, to nevím, takže to nechci moc rozvádět. A když se podívám do vládních lavic, je tady paní ministryně, dneska zaskakuje pana ministra pro přítomnost Hermana, který dělá vždycky tu přítomnost, takže to o tom také něco vypovídá. A občané to sledují, co se děje v Poslanecké sněmovně. A je to dobře, že to začínají občané sledovat. Díval jsem se na Facebook, píšou mi známí, kteří, když už nevidí tento přenos v České televizi, tak ho sledují online, což je škoda, že řada občanů neví, že si mohou kdykoliv pustit pořad přenos ze sněmovny online přes internet a že se mohou dívat, co se tady děje. A já jsem tam zaregistroval dvě věci, že když se řešil nějaký milion bývalého premiéra Grosse, tak to byla kauza, kterou přenášela Česká televize online. Když se tady řeší mnohem více milionů, řádově 100 miliony, jedná se o miliardové částky, tak se to nevysílá, což je trošku divné. Měl bych i dotaz na pana kolegu Kalouska, je tady, já neznám tyhle věci jako bývalý ministr, možná mi k tomu podáte vysvětlení. A měl bych dotaz i na pana Babiše, ten tu není, ale i na vás. Tak ten první dotaz, kdy vlastně vznikla možnost